Děkujeme vám, že jste dorazili na Zip. Jsme vám moc vděční, že jste dorazili i letos, přestože je trochu méně stupňů než minule, ale o to větší z toho můžeme mít radost. Na úvod mi dovolte, abych poděkoval všem organizátorům, kteří nám pomáhají s tím, aby dnešní akce proběhla hladce. A poprosím vás teda, abyste dbali pokynu těch, kteří na sobě mají modré vesty zlatého špendlíku. To jsou organizátoři a ti vás taky nasměrují, až se tady z tohohle místa vydáme pokusit obejmout Hříb. To znamená, někteří z vás půjdou z jedné strany za jedním vodičem okolo Hřípu, druzí půjdou druhou stranou a půjdeme tak dlouho, než se spojíme. Až se spojíme, tak se roztáhneme, tak aby jsme udělali co nejširšího toho hada. A až teprve ve chvíli, a tohle to je důležitý, teď dávejte pozor, až teprve ve chvíli, kdy okolo vás projede skútr, který čtyřkolka, která má zdokumentovat, jak dlouhého hada jsme okolo Hřípu vytvořili, tak až potom, kdy okolo vás projede, tak pak z vašeho pohledu skončilo objímání Hřípu a pak se teprve rozpustíme a vrátíme se zase zpátky sem a odsaď už půjdeme nahoru, kde si ve 13 hodin a 30 minut u rotundy zaspíváme. Takže času máme dost. Kdo má nahoře nálepku, takovouhle krásnou notičku, tak to je zpěvák. Toho prosím pusťte k rotundě, ať se tam zpěváci můžou vejít vedle sebe, hezky jim to ladí. Kdo přišel zpívat a nálepku nemá, přihlásí se u Líby, jistě víte, jak ji poznáte. Takže ještě jednou ve stručnosti, přibližně v 11 hodin se vydáme obejmout Hříb. Budete dbát pokynů organizátora, až okolo vás projede čtyřkolka, pak objímání končí, vracíte se zpět a jdeme teda směrem nahoru. Tam se můžete občerstvit, jsou na vás připraveni a ve 13.30 to teda zakončíme zpěvem a rituálem. No a než dám prostor našim řečníkům, kteří vám tady většinou nebudou říkat svoje slova, ale přečtou vám to, co tady zaznělo v roce 1900. Už v roce 1900 tady probíhaly pravidelně tábory lidu, lidé se tu scházeli, chodili společně na Hříb. A já jsem zvědavý, co řeknete na ta slova, jestli se vám zdá, že jsou to jenom věci, které patří do muzea, do archivu, anebo jestli jsou to slova stále aktuální. Takže kdo tedy bude mluvit? Jaroslav Janovec, člověk, který tady je po 26. 28. září. To znamená, už velice dlouho sem chodí právě v tento den. Bravo! Ten jediný bude pronášet svoje slova, no a to, co se tady už vyřklo, tak to vám postupně přečte Daniel Landa. Líba Crhová. Libor Vondráček. A Miroslav Houška, který je tady dnes v šamaze. Pořádně se na Mirka podívejte. Dnes je tady v čamaze, ne v čamrdě, je to čamara. Je tady v čamaze a někteří z vás by si rádi v e-shopu zakoupili naše tradiční oblečení, oblečení obrozenců. Ovšem v e-shopu u Libušky v červené Oktávii. Ano, ano, v červené Oktávii nenajdete oblečení obrozenců 1.0, ale najdete tam oblečení obrozenců 2.0 a zlatého špendlíku. Takže pokud byste si chtěli na závěr akce ještě jako... Já to nemluvím! Možná by měli oblečení...
19 tady byli bez repráku. Tak víc křičet! Který reprák nejde? Žádnej! Vpravo nejde! A ten vlevo jde? Takže já jsem tam a reprák tam. Ano. Tak ukončuju tedy tu úvodní organizační část. A teď se zkuste zamyslet a představit si, že jste tady v roce 1900. Rok 1900. Krásný sluný den, ozařující všechno přírodní bohatství, žírné podbřibské roviny, přeje našemu táboru. Úchvatný odtud skýtá se rozhled na čarokrásné údolí. Kol kolem hlava na hlavě. Nepřehledný zástup nás obklopuje ze všech stran. A stále nový a nový příval přichází, který našemu šiku dodává mohutnosti. Teď tedy se svými slovy Jaroslav Janovec. Já vás tady vítám. Jak už tady zaznělo, tato akce se koná víceméně po 26. No už nevím, jak bych vzal. Ale tato akce se koná po 26. a spojili jsme se teď s pány z obrozenců, aby jsme pustili společně i českou státnost. A já bych právě krátce chtěl promluvit o české státnosti, co to je. Dnes, jak asi jste si všimli, máte státní svátek a den, což je státní svátek, den české státnosti. Na jeho pohledu se jedná o naprosto nejdůležitější státní svátek. Zatímco ostatní státní svátky jsou totiž vzpomínkami činů jiných lidí, jako je třeba mistrán Hus, nebo jsou to připomínkami dějných událostí, dokonce mnohdy například vznik Československé republiky států, které už dneska neexistují, tak Den české státnosti je státkem, svátkem vás všech, protože je to svátek duchovní síly národa. Ta základní otázka je, co je to vlastně stát. To se dá naprosto nejlépe charakterizovat tím, kde stojíme a kdy stojíme, protože ty věci nejsou náhodné. Jak asi víte, tak 28. září roku 1935 byl nedaleko odsud zavražděn ne zcela úspěšný český kníže Václav. Nicméně tou jeho vraždou se z tohoto hmotného knížete stal neuvěřitelný duchovní symbol. Symbol, ke kterému čeští lidé celé tisíciletí upírají své zraky. Modlí se k němu, prosí ho o pomoc, chtějí jeho ochranu. To samozřejmě vnímal i kníže Soběslav, který v roce 1126 čelil mohutné invazi německého krále, který se rozhodl nám tedy nějak zprostředkovat ty západní hodnoty tím, že vyslal ohromnou invazní armádu, do jejich čela se postavil a chtěl dosadit loutku na český trůn. A Soběslav se předvečer té bitvy u Chlumce modlil za vítězství právě ke svatému Václavu a když tu bitvu Češi drtivě vyhráli, dokonce toho německého krále zajali, tak on za tu pomoc nechal nahoře v řípu vystavit rotundu, u které se potom teda setkáme a je velmi zajímavé, k čemu se teda, za co se modlil kníže Soběslav. Podle Mnicha Sázavského totiž se ten předvečer té bitvy modlil za to, aby naše zem nepadla do rukou cizinců. A kníže Soběslav tak vlastně plně obsáhl to, co je náplní české státnosti. Je to vlastně snaha nepadnout do ruky cizím lidem, vládnout si sami, rozvíjet svoje češství.
Jak asi shledáváte, dneska jsme na tom trošku hůře, nějak jsme se od tohohle odklonili, nicméně česká státnost je opravdu důležitá. Je důležitá zejména proto, že bez ní i ta svoboda, kterou můžeme mít, je k ničemu. Je to totiž česká státnost, ta duchovní síla národa, která vedla naše předky k tomu, aby se stavěli proti invazím z východu, ze západu, ze severu, z jihu, odkudkoliv. Je to přesně tato síla, která naše méně civilizované předky v roce 805 postavila proti gigantické invazní armádě Karla Velikého. Je to tato duchovní síla státnosti, která vedla naše lidi právě v tom roce 1126 k tomu, aby se postavili té německé invazi. Je to přesně tato síla, která vedla i husity společně se snahou obrodit církev k tomu, aby se ubránili 4 křížovým výpravám. To se nikdy nikomu na světě nepovedlo. Je to přesně tato duchovní síla, která v té nejprudší palbě dělostřelecké i kulometné zvedla tisíce českých legionářů u Zborova. A je to přesně tato duchovní síla, kterou máte vy všichni, která do hrdel našich parašutistů v Reslově ulici dala ono posvátné: jsme Češi, nikdy se nevzdáme. Proto vás prosím, držte svoji státnost, bojujte za ní, pečujte o ní, protože ona není nezničitelná. My o ní můžeme přijít. Děkuju vám. Teď tedy zpět do roku 1900. Chceme býti konečně šťastní a svobodní ve své vlasti, jako bývali otcové naši. Chceme, aby svobodný a slavný kdysi národ český opět stal se pánem svých osudů a rozhodoval všech věcech svých toliko sám. Bravo! Takhle nějak to probíhalo v tom roce 1900, ale víc křičeli oslavně. Po tom, co někdo charismaticky něco pronesl. Chceme, aby neplatilo v Čechách jiného zákona, než který vypracuje řádný český sněm. Chceme, aby tady v Čechách žádná daň nemohla býti ukládána a žádné vojsko sbíráno, než po takovémto ústavním snešení sněmu českého. Proto byl dnešní tábor svolán, aby prohlásil veřejně, že český lid nepřestane nikdy bojovati za svá práva a že nikdy šije své neskloní pod jeho jakékoliv. Já také se vrátím do roku 1900. Do roku 1900 a řeknu vám projev, který tedy na konci se nekřičí bravo, ale na konci se křičí hamba. Neznám bídnější a urážlivější myšlenky, než je ta, že by národ český měl kvůli hmotnému prospěchu politiků obětovat své národní a politické ideály a za peníze prodat svoji samostatnost. Volám hamba jim! Hamba! Děkuju za pozornost. Já za to nemůžu, že jsem nebyl. Halo, halo. Takže zase jsme v roce 1990.
1900, pardon. Nejsme pány ve svém zděděném hospodářství. Stojíme pod váhou cizinců, která nás vysává, odchuzuje a ničí. Kdybychom měli v každé obci zlaté doly a vytěžili z nich Bůh ví jaké bohatství, za nynější době přece národ český zůstane chudým, poněvadž co vytěžíme, nezůstane v jeho kapse, nýbrž by bylo zaneseno daleko jinam a čím více bychom měli, tím více bychom nám, by nám sebrali. A nyní... Nyní závěrečný úryvek z roku 1900. Na jehož konci se nekřičí ani bravo, ani hanba, ale křičívalo se sláva. Budeme-li svorni, všichni odhodláni, pevní a stateční, nebude sto žádná moc na světě, by udolala staroslavný národ český. Jen vytrvalost a nepodajnost, přátelé a vítězství nás nemine. Vytrvalost volám a volal bych až do všech i nejzaších koutů drahé vlasti. Vytrvalost na cestě nastoupené a opět se zaskví krásné slunko svobody, samostatnosti a blaha naší drahé, naší milované a jediné vlasti české, již věčná a nehynoucí, budiš sláva! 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 Tímto tedy končí část, ve které jste stáli a vydáme se obejmout dřív. Takže poprosím organizátory, kteří už jsou nachystání, vytvořit tam dva kordony, jeden teda půjde vlevo, druhý vpravo. Chtěl bych ve známost dáti, že podle plánu ve 13.30, což je za nějakých, nevím kolik minut, ale určitě nějakých minut, tak 20, 15, takže ve 13.30 skutečně začínáme zpívati a prositi o dary. To znamená, kdo bude chtít poslechnout náš zlatý sbor, cvičili jsme na vás téměř půl roku, aby jsme to tady zaspívali. Tak ve 13.30 začínáme se zpěvem. Prosím všechny zlaté sboristy naše, aby se dostavili nahoru k rotundě, abychom mohli seřadit sbor. Děkuji. Vlak nás to počte za něco. Mámy, vážené babičky, vážení synové, vážené dcery a vážené noučátka. My jsme si pro vás tady připravili s naším obřím sborem dvě písně a mezi těmi písněmi jsme si připravili malý tisíciletý rituál pohanský, při kterém se dělíme o chléb a odléváme medovinou. Obě ty písně jsou národní pokladnicí, jsou základem naší kultury, jsou to dva nejstarší chorály, které tu byly zaznamenány. Ne všichni jsme tu křesťané, všichni jsme tu lidské bytosti a proto bych rád zdůraznil, že duch je jen jeden, toto není oslava jediného božího jména, toto je oslava nás všech. A já vám velice děkuji za vaši nádhernou energii, kterou jste dnes pomohli tady spolu vytvořit. Možná by se někomu mohlo zdát, že když se nepodařil obejmout říp, že by mohl být zklamán. Já bych rád řekl opak.
To nejdůležitější je, že jsme sem přišli my se svými touhami, se svým přáním, se svojí dobrou vůlí, se svými rodinami a naštěstí se nám to nepodařilo obejmout a máme tedy o důvod víc se tady příští rok sejít znovu. Podělili s vámi o pradávný rituál, o pradávný zvyk, kdy se lidé podarovávali úlomky chleba, co by symbolem, že jsme připraveni se dělit s těmi potřebnými. Lidé chlebem vzdávali úctu a lásku svým sousedům, propojovali láskou své vazby a to je přesně to, co dnešní zemi chybí především. A to je ta sousedská láska, která je připravená pomáhat bez ohledu na to, co si kdo myslíme o světě. To znamená, požádal bych vás, vy, kdo jste přinesli chléb, abyste oddělili kousíček chleba a podarovali vaše sousedy, abyste jim popřáli zdraví, abyste jim popřáli zdar a abychom odlili zemi trochu medoviny. Ty, velký Otče nebes, daš Bogu, přeji nám, dodej nám úrodu, ať naše země rodí, ať jsou všichni zdraví. Mokušo bohyně, zavlaž naší zemi dostatkem vody. Žádáme tě, přejte nám, smilujte se s námi. Tvůj národ tě žádá, Mokušo, i daš Bogu. Jsou tam někde dvě. Závěr. My vám všem
přejeme lásku, zdraví a zdar. To je to, co ta země potřebuje. A dovolte se tento sváteční den, den naší státnosti, kdy děkuji Jardovi za nádherný průvodní slovo pod týpem, kdy naše státnost, to je především naše vzájemná duchovní síla. Dovolte mi, abychom se s vámi rozloučili tím nejstarším a nejvznesenějším. A to je svatováclavský chorál. Letna. Ano. Drahé dobré duše, moc vám děkujeme a tento krásný slavnostní den zde na Řípu považujeme za ukončený. Moc vám děkujeme a minimálně příští rok se tu sejdeme znovu. Brňáci, Moraváci, Slezani, Češi, to jak jste to nacvičili, tu lásku jste to udělali, já se vám klaním až k zemi, děkuju vám. Thank you.